Apollo se Zimovou Ústí pro tebe chystá další skvělou party. V pátek 9. prosince zažiješ pekelnou zábavu na obou patrech. Extra našlapaný program zvlášť pro muže i ženy. Obsluha nahoře bez, sexy hostesky, soutěže, svalnatý masér, kadeřnictví Matrix, pánský striptease a mnohem více. To je Manabí pekelná Men's and Ladies Night. Více na www.apollo-centrum.cz.